Opravdové zločiny. Dobrý večer. Jo, už jako začínáme, jo. já Aha. jsem se ještě neotevřela ten ten. Že jak na to máš času dosti, děvče? Já se vám jenom chtěla říct, abyste pod dnešním videem hlasovali, jestli se vám líbí můj svetr. Bylo já, mě... já musím říct, že mě se líbí moc, miluju volány a celkovou tuhle tu kombinaci. A vždycky mi přijde, že když se v tomhle ukážeme před chlapama, tak reakce každého chlapa je... Co to máš na sobě? Mně bylo řečeno, že vypadám jako služka, takže jsem dostala i náčiní. To mě tady teď dílo. ale rozdovádíš někoho. Já tady utřu takhle práh, kdyby se třeba někdo uklidit. Bechyně je připravená. Vraje a ty máš? Vra ještě vytuněný. Takže prach i ve výšina. Můžeš rad. To tady si toho. Před tebou se žádný prach neschová, holka. Před tebou se žádný prach a to je skoro jako, no není, to je tlustý. Šetička na žaluzie. Ježíš, Jež Ježi. No, já, no počkej, to... ale to je přece součást toho. Takže já vám, když můžu, já vám můžu i teď vy, co tady jenom posloucháte, bohužel. I poličky vám otře. Skříň. Skříň, tak... No ne, tady můžeš, víš, když budeš stát. <laughs> a taky, když pak bude jenom signál, tak na to budu přijímat z <laughs> No, tak já to vložím, uklidníme se. <laughs> Takže bych chtěla prostě požádat o support. <laughs> Protože to vypadá, že to mám, abych se nekousala stahit. Hele, my bychom u tohoto videa klidně mohli dát, jakože, protože většinou říkáme dejte like, ale vy to znáváte k těm videům. Tak pojďme jako hlasovat, ať to tam je jako hezky vidět, protože tam to bude krásně jako ukázaný, tak křivka. Komu se to líbí, ať dá líbí se mi, komu se to nelíbí, tak, tak nic, tak nedává nic. nic jo? tak nedává nic. Já ten svět mám tak ráda a já jsem zrovna teď hledala něco ve skříně a zjistila jsem, že mám prostě takhle hezký prostě svetr. Tak, že... A Já ho nikdy nevěděla. No do, tak, protože já ho měla na sebe podle mě jednou a pak se mi to nechtělo žehlit, že jo, protože no, tak ten je celkem žehlila jako no. volány, že? A já jsem se žehlit tady tu, to. no takže. Mám prostě tady hen. Ty jsi jak z těch, z nějaké viktoriánské doby, víš? To jsem, ano, já jsem z Micomaru. Viděli jste film Micomar? A viděl jsi, a vi... <laughs> jsem z Mitzomaru. A viděla se vesnici. No to... <laughs> Ale Micomar je lepší a já na konci dnešního dílu tady budu sedět v té toho medvěda. Na ta holka po třech hodinách. To je, to je slunovrat. Já jsi... Micomar. A jo, aha, to je Micomar. Hm. Já to znamená v češtině. <laughs> no a vesnici známe taky samozřejmě. Ale tam nesedí těch... ten žlutý plášť, nebo co oni tam nosili, no. My co no. No, tady my co <laughs> um, Takže na co ani máme, ale prosím vás. Máme já pro si vás... vybavuju scénu ze Scary Movie, když právě parodovali tu vesnici a je tam ta scéna, jak jsou v tom kostele. Úplně se to vybavuju. Hrát prvě, teď. No, uh, Já jsem ještě chtěla říct, že mám pro vás super tip, super, super tip, ale už se to asi objevili, asi jsem teď jako já přicházím z objevení Ameriky, ale uh, záhada letu. O tom každému mluví. Uh, počkej, já jsem dělala tady jenom první díl a mám spoustu otázek. A já bych si strašně jako přála, aby vlastně ten Netflix s těma dokumentama už kolikrát přispěl k tomu, že se nějaké vyšetřování jako pohnulo. A jestli někdo něco tají nebo ne, prostě aby se to posunulo a třeba, třeba to jako rozklíčují. Já ještě nejsem jako moc jako mm -hmm. v tom ději posunutá, ale je to strašně dobrý. Máme se na to podívat teda. Jo, puste si to, je to fakt tak dobrý, jo. je to fakt dobrý. Co máme dneska? Dneska pro vás mám příběh Daniela Kamarga Barbosy. Není mm -hmm. to, prosím vás, Barbosa z Pirátu z Karibiku, trošku zavání, ale nikoliv. Ale je to, prosím vás, sadista z El Karchita, anebo Monstrum z Monstgrow. A je to A. jeden z největších sérových vrahů Kolumbii. A ještě tady nebyl. Takže, nicméně, náš Barbosa je jasným důkazem toho, co jsme tady řešili už jako milionkrát, že to vaše dětství vás jako hodně ovlivní. A když nevyrůstáte v dobrém prostředí, tak vás to poznamená pro ten další život. Když byla uh, Danielovi pouhý rok, tak mu zemřela maminka Tereza A jeho otec moc dlouho sám jako nezůstal a rozhodl se oženit. Oženil mhm. se po třetí, protože ta Teríza byla jeho druhá manželka. A z toho prvního manželství měl dceru. Takže ten Barbosa měl nevlastní sestru. Nová partnerka toho tato, tatínka se jmenovala Dioselina Fernandez a byla velmi mladá. Byla jako v teenagerovském věku, když se ho brala. A ona si strašně přála mít dceru. Bohužel během toho manželství zjistila, že není schopná mít děti. Mm -hmm. A tak extrémně se fixovala na tu dceru nevlastní z toho prvního manželství svého manžela. A bohužel tu frustraci z toho, že tu dceru jako nemůže mít, si vybíjela na tom Danielovi. Takže ona ho fakt jako ponižovala a třeba mu schovala oblečení a donutila ho jít do školy v holčičích šatech. Dokážete si představit, co na základní škole s váma udělá, když vás donutí jít někdo v dětských šatech, a není to jako součástí pranku. Hmm. Takže on si užil strašnou šikanu ze strany těch spolužáků. V tu chvíli samozřejmě vznikne trauma, který on se jako nese celý ten život a nese se ho teda dost zodpovědně. A byla to hrozná škoda, protože jemu naměřili v té době IQ 116 a byl velmi dobrý student, jakože velmi dobrý student. A on v té době se jako snažil, takže opravdu se dostal i jako na dobrou školu. V té době ta rodina byla docela hezky jako zajištěná, ten tatínek byl v té době obchodník, no ale pak přišla nějaká jako velká hospodářská krize a jemu se přestalo dařit a bylo potřeba trošku víc zajistit tu rodinu, takže on z té školy musel odejít a stal se podobným prodejcem. Co se týká lásky, tak v té se mu taky úplně nedařilo. On v roce 1957 potkal mladou ženu, Alcira Castillo, a k ní právě přišel jako podobný obchodník. Začali spolu žít, nikdy se teda nevzali a pronajali si dům. Jenomže když jste podobný obchodník, tak ne vždycky se vám jako daří a nevždycky vyděláváte tolik, kolik potřebujete. Je to dost taková jako nejistá práce. A ty náklady na ten dům byly velice vysoký. Takže on se rozhodl, že si jako přivydělá nelegálně a rozhodl se vylopit obchod, který patřil jednomu z jeho klientů. Takže jako by věděl nějaký informace o tom a tak. A oni ho nedlouho potom zatkli, takže byl poprvé zatčen už v roce 1958, jenom rok potom, co se dal dohromady s Alsirou. Skončil ve vězení a na pár měsíců a když se pak vrátil domů, tak dál pokračoval normálně jako prodejce, žil s tou Alcirou, měli dvě děti. A pak potkal dívku, která se jmenovala Esperanza. On se do ní strašně zamiloval. A to partnerství s tou Alcirou evidentně nebylo úplně jako o lásce, nějak si jako nerozuměli a drhlo to. I proto si ji asi nikdy nevzal. A rozhodl se, že si vezme tu, a, a, tu Esperanzu. Mm -hmm. Takže se zasnoubili. No jo, jenomže on zjistil, že Esperanza není pana. A on měl v té hlavě jako nastavený, že nevysta by měla jako do té svatby jako vstoupit jako pana, takže to tak jako nalomilo to jeho důvěru v ten vztah. A navíc potom ještě je nachytal i flagranty s jiným chlapem. No tak to je už ale něco. Což by jako mělo být takový, jako že se rozejdete, ale on ji opravdu jako hodně miloval. Takže se rozhodl, že spolu zůstanou. A aby ona ho jako přesvědčila, že to s ním myslí vážně, že už to jako nikdy neudělá, tak on si našel nějaký způsob, jak ji jako omluvit. A ten způsob uh, fungoval na principu, že Esperanza mu vodila domů nezletilý holky, kterým dávala do pití prášky na spaní a on je pak znásilňoval. Tohle se stalo pětkrát, a všechny ty dívky byly nezletilý, protože měly jako jistotu, že budou pany. Je šlo prostě o to panenství jako takový. No a oni vždycky je nechali pak jako dospát a ty holky jako pustili. Ale ta pátá, ta se rozhodla, evidentně prostě si to třeba pamatovala nebo prostě měla nějaký podezření a šla na policii. Takže Barbosa i Esperanza byli zatčeni, ji teda propustili a on byl odsouzený v roce 64 k tříletému vězení. A nakonec mu teda ještě trest navýšili a v kolumbijském vězení si odpěkal 8 let. Mm -hmm. Potom propuštění byl na pár týdnů deportován, protože ty úřady mu nějak špatně jako zařídili doklady, takže on, on, v tu chvíli tam byl jakoby nelegálně. Pak se vrátil do té Kolumbie a zařídil si falešný doklady a začal pod tím falešným jménem se živit jako prodavač televizoru. Jenomže mohl by se jako poučit z toho, že vlastně skončil v tom vězení a že to teda není dobrý a že tam jako seděl 8 let a mohl by se dát jako klid, ale to vůbec se jako nestalo, takže krátce po tom, co se vrátil, tak unesl teprve devítiletou studentku základní školy. Ale poučil se v tom, že aby nebyl svědek, tak musí tu oběti zabít. Takže tu dívku zabil a zbavil se těla. U toho těla ale nechal nějaký ty televize, který on jako převážel v tu dobu. Evidentně prostě to tam vysypal jako náklad a pak se proto chtěl vrátit. A u toho těla ho zatkla policie. Takže v květnu 74 byl zatčený, Byl teda obviněný ze znásilnění a vraždy, z toho byl usvědčeny a byl odsouzený na 30 let ve vězení. Mm -hmm. Pak mu ten trest byl snížený na 25 let a v roce 1977 po všech těch soudech byl nakonec přesunutý do věznice na ostrově Gorgona. A té věznici se v té době přezdívalo kolumbijský Alcatraz, že z ní nikdy nikdo neutek. No a jemu se to povedlo. Já jsem našla několik zdrojů, jak se mu to povedlo. Někteří tvrdí, že jako přelezl zeď, některý jako informují o tom, že oni měli nějaké vycházky, protože to byl ostrov nějakých 35 kilometrů od další pevniny, takže jako nebylo, jak by jako mm -hmm. 35 kilometrů, nikdo neodplave. Takže já bych se přikládala k té variantě, že měli prostě vycházky po tom ostrově, nebo tam třeba pracovali, víš, mm -hmm. jako s něčím nebo tak. No ale co čert nechtěl, on narazil na pobřeží na nějakou jakože primitivní loď. Někteří tvrdí, že si ji sám jako sestavoval v rámci těch vycházek, tak či tak měl prostě loď. A na té lodi odplul. Když zjistili, že teda zmizel, tak hodně mi to připomíná vyšetřování útěku z Alcatrazu, protože neměli žádný stopy, tak to uzavřeli s tím, že se utopil Aha. a že ho sežrali žraloci. Hotovo, vyřízeno. Tak se ale nestalo. On doplul do města Kito v Ekvádoru, tam sednul na autobus a odjel do, já to nevím, nevím španělský pořádně, Guayaquilu. Uh -huh. A byl úplně prvním vězněm v historii té věznice, který mu se povedlo utíct. A ukázalo se, že on celou tu dobu, to pobytu v tom vězení studoval mořský proudy. Byl připravený jako ti 300 alkatmazů. Víš, jakože věděl, kdy je příliv, kde je odliv, kam má tu loď dát, aby měl ten správný směr, aby prostě doplul na tu pevninu. No a už v roce 84 v tom prosinci, kdy jakoby on, on utekl v listopadu a v prosinci 18. konkrétně zautočil na první oběť. Chápeš, že on teda uteče z toho vězení a místo to, aby se skryl a žil někde prostě, nevím, jako po Tak děl, ještě dělat jakože to je zase nový začátek, mm -hmm. ale Fred prostě ne. Fred byl jako úchyl a 18. prosince 84 unesl opět devítiletou holčičku ve městě Kvevedov a Kvádoru. A hned den na to, takže 19. unesl další, tentokrát desetiletou. A ty dvě unesené dívky byly ale jenom start. Od roku 84 do roku 86 znásilnil a zabil 54 dívek. A teď ten bizár. Ta policie, než se jako uvědomila, že by to mohl být to, protože oni pořád jako tvrdili, že nepřežil ten útěk z toho vězení. Hlavně oni nemohli vidět, kam dopluje a tak dál. Takže oni prostě se snažili přesvědčit tu veřejnost, že v té době tam jako hodně jeli gengy a že to je nějaký vyřizování účtů, že toho je prostě tak na druhou stranu jako že kdyby těch holčiček jako bylo pár, tak tě napadne, že to dělá jednotlivec, jo. Ale jako v takhle velkém počtu, jako za dva roky, tak si řekneš, že je to nějaké vyřizování účtů. No a taky se samozřejmě šířily fámy, takže někteří začali jako řešit, že ty děti unáší otrokáři, někteří, že třeba tam řádí nějaký satanisti. A že a ty to obětujou... je fakt rozděl, to máš jako každý měsíc minimálně no. dvě, dvě, děti. No. no. A pak se teda začalo řešit, jestli vlastně není někdo, kdo se snaží bejt jako sériový vrah, který mu se přezdívalo besties ant. A tam už to pak začínalo směřovat tomu, že by to mohl dělat jednotlivec. A zatím, když ta policie se tam takhle plácala, tak ten Barbosa měl docela volný pole působnosti. On teda uh, žil z toho, co prodával. No, prodával věci a oblečení těch obětí, které u nich jako našel takže uh, žil velice skromně a žil údajně celý ty dva roky teda na ulici. A co se týká těch holčiček, tak on v tom měl systém. Jo. On přišel prostě do nějakého jako města a říká, že prostě nese peníze faráři, ukázal těm holčičkám ty peníze a chtěl jako vidět, kde je v tom městě kostel. To samozřejmě věděl. No a ta holka mu to nějak jako chtěla ukázat a on říká, tak, když půjde s ním a doprovodí ho, takže prostě jí dá část těch peněz. Takže on s těma holkama, když je vlastně jako by unášel, tak chodil po těch ulicích a nikomu to nepřišlo divný, protože ona s ním šla dobrovolně, povídali si jo. a že jako vypadali v podstatě jako dědeček s vnučkou. Mm -hmm. Takže nikomu nepřišlo podezřelý, že jde prostě chlapík jako s holčičkou po ulici. A on měl postup takovej, že on vždycky jako řekl, hle, tak tady je jako les půjdeme s kratkou. A chtěli jako dostat do toho lesíka. No a když ta holka odmítla, jako že jí to přišlo divný, tak ji normálně jít. Ale ve chvíli, kdy teda vlezli do toho lesa, tak už samozřejmě z toho lesa se jako nedostala. On ji znásilnil a buď tu holčičku uškrtil, nebo ji ubudal, když se jako by moc bránila. A on si nedělal ani moc jako starosti s tím zbavováním si těla. Ono tam prostě vždycky nechal někde ležet, takže některý ty těla se našly, některý jako ne, některý on jako rozsekal. Ale prostě nebylo to o tom, že by nějak sofistikovaně je pálil, nebo je házel do řeky, nebo prostě je zakopával jako takhle měl, byl docela na rukou. Jako kdyby zakopával 54 těl, tak by byl docela řáchaný. To. No a zatčený byl nakonec krátce po dalším činu, 25. února 86. Na ulici hlídkovali klasicky policajti a zastavili ho, protože jim připadal podezřelej a nesl jako velkou tašku plnou věcí. oni ho zastavili a říkají mu, aby jim jako ukázal obsah té tašky. No a na první dobrou tam bylo oblečení od krve což je jako dost zaujalo. Pak tam byla knížka Zločin a trest od a když jako prohrabávali to oblečení zakrvácený, tak našli teda ještě uříznutý klitoris. Ježiši Chris. No a v tu chvíli teda Barbosu zatkli a odvezli ho na policii k výslechu. A tam on se pokusil jim namluvit, že je Manuel Bulgarin Solis. A že teda u sebe nemá žádný doklady a že teda prostě se jmenuje jako takhle. A jim to přišlo jako zvláštní, dali si jako dohromady, že teda něco jako proved, on se jim pak jako přiznal, že teda ublížil té holčice, tu pak jako našli poslední. A říkají si, hele, to je jako zvláštní, třeba toho má na svědomí víc a vzpomněli si, že jim nějaký barbosa, kdy se znásilňoval nějaký holky a že mají vlastně světkyni, která ho tenkrát nahlásila. Takže to tu ta holku, První vlastně, jaký nosila, jaký vodila ta přítelkyně jeho. No, tak ona byla vlastně poslední, ona byla pátá. Jasně, ta pětka. A jmenovala se Maria a tu teda převezli na tu policii a ona ho opravdu jako usvědčila, že to je teda on. Ten už v tu chvíli se teda rozhodl, že jako no, tak jsem to teda jako udělal a že teda těch holek bylo 72. sedmdesát. No. Dovedl teda policii na ty místa, kde nechal ty těla, takže oni třeba zaplať pámu za to, aspoň mohli uzavřít spoustu jako případu pohřešování nějakých jako dětí. V roce 1989 byl ze svých činů usvědčen a Bacha byl odsouzený na 16 let, protože v té době 16 let byl maximální trest za vraždu v Ekvádoru. A teď to přijde. Ding dong. Ironii osudu skončila ve věznici Garcia Moreno v Kvitu, kde byl uvězněný právě chlapík, který se říkalo Besties Ant. Pedro Alonso López. To jsme tady dělali. A ten měl být na svědomí až 300 zabitých dívek v Ekvádoru, Peru a Kolumbii. Oni teda dost přehánějí, víme to všichni, Jasně. 300 Honak je dost. Třeba jo, třeba ne. No, ale ten nebyl tak zásadní. Jenom tam mm. spolu skončili, tak ono, když jiná věznice není, tak se tam prostě sejdou. Ale a náš milý Barbo se měl ještě dalšího spoluvězně, a tehdy 29 letýho Giovanniho Arcesia Nogera Charamilo, tak se jmenoval. Ten byl příbuzný jedný z jeho obětí. Počkej, takže vzal spravedlnost do svých rukou. A rozhodl se pomstít. A Barbos ubodal a strážným pak přinesl ukázat jeho ucho, který mu uříznul, aby mohl dokázat svoji pomstu. Nikdo z příbuzných se o jeho tělo nepřihlásil, takže byl pohřbeno v masovém hrobě Elbatan v Keltu a zemřel v 64 letech. Víš, je hrozný, že karmavit. i, kdy, je prostě strašný, těch 16 let jako maximum, že tam měli. Jako to přece. A to už jsem se dělal ten předchozí, takže to no, už bude venku. Víš, že jako tě nic jako nezastaví, když to tak jako řekneš. Jako, tak 16 let, tak je to 16 let, jako není to nic. Vezmeš život sakra tady 58 lidem a dostaneš to 16 mm -hmm. let. To je hrozný. To se mě líbí, že vzal tu Ale ta karma je jako úplně je jej. A to nevím, myslíš, že tam bude strejda, nebo kdo to byl? Děda? Strejda? Uh, tak no hele, takhle, oni píšou, ale tam, to je hrozně jako zvláštní. A našla jsem to ve třech jako zdrojích. Našla jsem dokonce i nějaký článek uh, jakože ve španělštině. A tam ale píšou, že ten, co ho zabil, že řekl, že to byla jeho teta, kterou měl jako zabít. Což jako... Takhle, reálně se to mohlo stát tak, že to byla jedna z jeho prvních obětí. A byla to sestra jeho maminky. Ano, a... a mohla ho mít třeba velmi mladá a mezi tím prostě uplynulo... Odrostu. Uh, nevím, kolik let, jako reálně se to jako mohlo stát. Nebo on mohl být jako narozený. dřív se než naro... sestra jeho maminky, stává no, se. nebo mu se mohl narodit až po té smrti té, uh, té holčičky. Já nevím, jaký tam bylo časový rozptyl mezi tím. No a nebo to bylo tak, že on se jako narodil dřív než té holčička. Ale je to jako, je to reálný. Když tenkrát byly, takový 20-20 sestric, asi nové, a jim to bylo 10. Bylo by to tak, že on by se narodil. Svojí mamince, mamince říkejme třeba Jana. Mm -hmm. A Janin tatínek se třeba znovu oženil a narodila se mu dcera, když mm -hmm. Janě bylo třeba 20 a mm -hmm. už měla tohodle. Takže tý, ta holčička byla jeho teta, ale bylo jí třeba 9, když je zabili. No myslím si, Tomáš, stejně kdybych já měla dítě v 16, tak Edíkovi byl jeden rok a on by byl street V, v, jedno, v, jedno, v jednom jo. roce. Tak to je přesně ono. Že jako je to, je to možný. Je to možný. Je to tak Jsme tady pro je to možný uvky. No tak Takže. pěkné teda, šílené. Či to bylo v baječná ta pod psa Prekérní, ale krásné. Mhm. Ne, šílený, úplně hrozný. Já, já, jsem myslela, že tady ty magory už máme za sebou, co? No a ne? A vždycky nějaký veleze ještě. Bože můj. Takže já jdu utřít prach, děcka, a střídáme se. Jo. Tak jsme zpět. jsme zpět. A s mým příběhem dneska zavítáme do Velké Británie a začneme mluvit o dívce jménem Amanda Jane Dowler. Musím říct, že se jí říkalo milý. Všude uvádí jako Milí, takže i my budeme říkat milý. Milí se narodila teda ve Velké Británii v 88. a nebyla jedináček, měla ještě ségru, Jemu a byla to krásná a spokojená rodina. Byly teda čtyři, její rodiče se milovali, všichni čtyři drželi spolu. navíc mezi holkama nebyl velký věkový rozdíl a tak k sobě měli extrémně blízko a byli v podstatě celý život nejlepší kámošky. A dokonce o několik let později v jednom, protože vznikl takový televizní dokument, tak tam promluvila právě ta Gemma, sestra té Milí, a popisovala tam ten jejich vztah, že byli naučený, že se každý večer sešli v pokojíčku, který měli společnej a řešili tam kluky, pomluvali spolužačky, drbali a strašně ráda prý na ten čas vzpomínáš. To bylo hrozně hezký období. Pokud jde o tu samotnou mili, tak to byla běžná holka, měla spoustu přátel, byla bezproblémová, ve škole se jí dařilo, do toho byla ještě krásná a byla i talentovaná. Já mám vždycky někoho talentovaného. Nech, přemýšlím nad tím jako prostě jen nevyprávíš o lidech, kteří třeba byli netalentovaní. Šmila si za jako samý krásný člověk. a talentovaný lidi a úspěšně. A určitě rozsvítila celou místnost. Tak samozřejmě, ne. No, no, ty, tak počkej, jestli. ty si budeš dělat. Že mě ty si budeš myslet, že si tam prču. Ale já jsem se koukala na úryvky a na ten televizní dokument, kde mluví. Oni tam doslova řekli ne. větu, že měla jiskru v oku a že to byl ten typ člověka, se kterým chce být každý. A pokud jste s ní mluvila hodinu, tak už jste ji chtěla mít ve svém životě navždy. A doslova řekla větu, když soupila do místnosti, ne. tak rozsářila celou místnost. No. Mm -hmm. hlavně to o nás nikdy nikdo neříká. Nikdo. Ne? nikdo. A sobě to, hlavně to říkají, o sobě to není dobrý znamení. Ne. Takže to byla taková. A byla teda hlavně hudebně nadaná. A hrála na několik hudebních nástrojů, ale nejvíc jí šel saxofon. Hmm. Což, jak víme, saxofon je velice těžký hudební nástroj, takže to klobouček. Všechno bylo zalitý sluncem, teda měla krásný život, ale bohužel se všechno změnilo i na 20. března roku 2002. Jenom pro upřesnění v tu dobu té milí bylo 13 let. Ten den začal jako každý jiný, vstali všichni čtyři a holky odešly do školy. Co se týče Milí, tak ta se měla vrátit domů odpoledne, někdy po třetí hodině, spíš až ke čtvrté hodině, ale bohužel tomu tak nebylo. Ty její rodiče si nedělali hned starost, protože si mysleli, že se zapovídala s kamarádama a navíc po čtvrté hodině volala taťkovi z cizího čísla, že je s kamarádkou, že dojde později, ale že chce o sobě rád vědět, že je v pořádku. No a tak počítali teda s tím, že pak přijde později třeba se svojí ségrou, která měla školu díl a ta její ségra měla přijít někdy po pátý hodině. No a Gemma přišla, ale přišla se slovy, kde je milý, což ty rodiče úplně vyděsilo. A ta Gemma uh, přímo jako popsala, že když jí táta řekl, že prostě neví, kde je, tak že měla takový instinkt, a že si uvědomila, že ji třeba už nikdy neuvidí, že hrozně cítila, hmm. že je něco špatně. Uh, I tak ale teda čekali a doufali, že domů přijde, nechtěli úplně panikařit. Bohužel ani po sedmé hodině večer doma nebyla. To už začalo být samozřejmě extrémně podezřelý a tak rodiče v tomhle případě na nic nečekali a okamžitě kontaktovali policii. V tomhle případě teda policie byla aktivní, vyšly jim vstříc, uh, okamžitě se do toho pustili, nečekali na nějaký splnění nějakého počtu hodin. Rovnou se do toho pustili a jako první šli do té školy, kam chodila. Vyslechli všechny spolužáky a kamarády a musím teda říct, že v tomhle případě to hrozně pomohlo, ty výpovědi těch kamarádů. Protože díky tomu se sestavila taková malá časová osa, kde se tam milí pohybovala. Jako první podala informací kamarádka Denny. Její výpověď souhlasila pak i se záznamy z kamer, protože první záznamy z těch kamer jsou ve škole, Pár minut po 15. hodině odpoledne. Grimilí odchází ze schodu a odchází pryč ze školy. A potom jsou další záznamy, jak vstupuje eh, terminálama do metra, a tam už jde s tou kamarádkou Deny. Celou dobu si povídali, společně nastoupili do stejného vlaku a ta Deny popsala té, té policii popsala situaci, že eh, oni byly hrozně velký kamarádky. Pak ale si každá našla jinou partu, takže se přestali bavit, ale ne, že si něco udělali, jenom šla každá takovým jiným směrem a oni se právě bavili, bavili v té škole, pak se potkali v tom metru a teď si tak povídali a řekli si ty broje, proč my dvě se vlastně jako nebavíme víc a teď nevím, která z nich, ale jedna z nich navrhla, že si skočí na čaj. A že si na ten čaj skočí do kavárny, která je v metru. Takže společně vystoupili na zastávce, která byla před zastávkou, kde Milí běžně vystupuje, takže to měla pak domů kousek, stejně tak ta Deny. A v té kavárně nastal ten moment, kdy si půjčila ten telefon od cizího kluka, proto volala z toho cizího čísla tomu tátovi takhle, protože neměla kredit. To si pamatujeme dobu kreditů, tak ona neměla kredit. Půjčila si telefon, zavolala tačkovi, taťka byl v klidu, holky tam ještě nějakou dobu poseděly a nakonec vlastně... To rozpustili a tu Denny přišla vyzvednout její starší ségra, aby nešla sama. Takže Denny odchází se ségrou a tam jí jde sama, ale bylo světlo, nebylo čeho se bát, byly normálně v zastavěné zabydlené oblasti, nešla žádnýma sama, takže to bylo v pohodě. Hmm, takže tak. Další info o jejím pohybu policii řekla kamarádka a spolužečka její sestry Jemmy která tu milí dobře znala, protože byly velký kamarádky s její ségrou a popsala situaci, že čekala na autobus a na protější straně chodníku si všimla, jak jde milí. Ale přišlo jí to jako hrozně zvláštní, co tady jako dělá, že uviděla, že odcházela z té školy a tak si říká, ty a tady ona vlastně nechodí, protože normálně jezdila tím metrem a jela by o zastávku dál. A bylo jí to jako zvláštní, co tam dělá, tak se na ně dívala, jenže v ten moment zrovna přijížděl ten autobus, Ona nastoupila do toho autobusu, ta kámoška, a pak si právě sedla k oknu na stranu toho chodníku a koukala se, kde tam milí a ona no už tam nikde nebyla. Ale samozřejmě tomu nebudete dávat žádnou váhu, že ji tam někdo unesl nebo něco, protože to byly fakt jako sekundy, to byly třeba čtyři vteřiny, než ona nastoupila, hned se podívala, může to přehlídnout, mohla být zrovna za autem, prostě kdekoliv. Každopádně ona byla teda poslední, kdo ji viděl. Ještě se vrátíme k záznamů z těch kamer, protože ty kamery byly i přímo na ulici, kde se vlastně měla za bílého dne tam milí ztratit. Přímo na té ulici, co popisovala ta kámoška, co čekala na ten autobus. Protože vás ten den strašně svítilo sluníčko. A bylo naprosto prd, co vidět na těch kamerách. A ta policie nebyla schopná to nějak vyčistit, ten obraz. Tak ty záznamy poslali do Ameriky a FBI se snažila z těch záznamů něco jako vytáhnout. A trvalo jim to půl roku. Jak to dopadlo a co tam našli, tak k tomu se ještě dostaneme. Ano, dobře. Teď k tomu pátrání. Den po zmizení se to teda rozjelo, to víme. Letáky, fotky, informace, bylo to úplně všude. Zapojila se i veřejnost. A co se týče práce policie, tak ta byla naprosto perfektní, protože. Další den byly docela akce zapojeny vrtulníky z termovízí, pátralo po ní stovky policistů, ale i civilistů, kteří se chtěli dobrovolně zapojit psovodi, ale i přes obrovskou snahu policie, veřejnosti a vlastně i těch médií tak milí se pořád nenašla. Uběhl zhruba týden a i rodiče se rozhodli jít do televizní live show, která se zaměřovala na krimi tématiku, ve které teda mluvili o zmizení té své dcery a vyzývali a prosili veřejnost, že když by měl někdo jakýkoliv informace, tak ať kontaktuje policii, dokonce skrz tu kameru promlouvali, jako kdyby k té své dceři, ať se vrátí domů, že se jí nic nestane a vlastně mluvili i k potenciálním únosci, že se všechno dá domluvit, Šli to prostě, chtěli najít prostě nějakou cestu, jak se k té dceři dostat. No a teď se dostaneme zpátky k záznamům z kamer. po šesti měsících se teda ozvali s tím, že na videu něco našli. A je na něm vidět sportovní auto, který bylo teda nakonec rozpoznáno jako Mazda. Auto, auta někdo stál. A s největší pravděpodobností to mohla, mohla být ta milý, protože i ta výška by se děla, ale ta kamera byla hodně daleko, takže fakt člověk musel mu žourat. Měli teda i značku, přesný typ auta, ale policie zjistila, že takových aut je samozřejmě v Anglii nespočet, to bylo nereální zjistit. Tak se opět policie obrátila na média, a ejhle, někdo se ozval. Byla to paní, která říká, prosím vás, to auto je moje. Já jsem jela se synem k doktorovi a my ne. jsme tam zastavovali. Takže to nemá žádnou spojitost s tou takže vraždou nic. nebo s tím zmizením. Teď se přesuneme do 18. září 2022. Ten den psi narazili na něco v nedalekém lese. Šlo o lidské ostatky. Bohužel tělo už bylo v pokročilém stádiu rozkladu a nebylo teda na první pohled ani možné rozeznat, jestli to je žena nebo muž. Nikdy se nezjistila i příčina té smrti. Každopádně pomohly samozřejmě jako vždycky zubní záznamy. Bylo teda potvrzeno, že tělo v lese patří 13 leté milí a zvláštní bylo, že se našlo jenom nahý tělo, nenašlo se žádné oblečení ani osobní věci, žádný batůžek, prostě nic u sebe neměla. Během vyšetřování to ta rodina měla strašně těžký. Teď si vemte ten obrovský stres a tlak, který na vás je vyvíjený během toho, co vypátráte potom dítěti a furt doufáte, že je teda naživu. Pak, přijdete, pak přijde policie tady s tou informací, že vaše dítě našli zakopaný v lese. Samozřejmě, jak víme, aspoň to ta rodina může nějak jako uzavřít, díky bohu, aspoň, že se našlo to tělo. Ale tak strašným způsobem je obtěžovali lidi, že lidi jsou prostě takový idioti, co někdy vymyslí. Oni obtěžovali tu rodinu. Konkrétně třeba jedna z nich, Lia Newman. Ta ženská, nevím z jakého důvodu, ale neustále volala do domu rodičů s tím, že je milý. A že se jako schovává a volala i kámušům. A teď vemte si to oc 13 a teď nějaká praštěná ženská bude volat 13 leté holčičce. Já jsem tvoje kamarádka milý a teď ty, proč jsi dítě mrtvá? Jako to je na zbláznění. A nakonec... No, no, o, u ní asi došlo k zbláznění už ne No, předtím, no to ona vědě... jo. No a hlavně si šla za to, sed, za to sednout. Na jeden rok. No, je fér. A nebyla jediná, kdo si dělala srandu. Další z nich byl třeba Paul Hughes, který teda za obtěžování nakonec dostal pět let za mřížemi. On neustále bombardoval rodinu dopis, dopisama, že on je vrah jejich dcery. Vypisoval se v tom, jak si to užil, jak byla dobrá, jak to bylo skvělý. Jenže to psal z vězení, kde si odpekával trest za zneužití 12-leté dívky a ten pol nemohl být vrahem, protože v tu dobu byl ve výkonu trestu, když se ona ztratila. Teď se posuneme opět v čase, rok 2004, protože tady se případ začal pomaličku posouvat a šlo o to, že policisté z Londýna kontaktovali policii, která vyšetřovala případ vraždy Milí s tím, že možná našli spojitost s vraždami v Londýně. Protože v tu samou dobu v Londýně vyšetřovali sérii vražd mladých dívek. Šlo o dvě vraždy a třináct napadení. Jedné, jedna ze jedné ze zavražděných bylo 22 let, jmenovala se Emily de la Gris, to byla francouzská, byla podle z Francie a v Anglii byla jenom kvůli studiu. A ta teda přišla o život 19. srpna 2004. Ona původně, úplně nejdřív, zmizela po cestě domů. Takže má to úplně, úplně stejný postup, jak ta Milí. Prostě zmizela. No a pak se samozřejmě našlo její tělo. Našlo se v parku, útočník ji uhodil do hlavy tupým předmětem a to tělo tam nechal bezostyšně ležet v tom parku. Policie měla několik potenciálních útočníků a to hlavně teda díky svědkům a pomalu si začali všechno spojovat a hodně podobný případ už řešili v minulosti. Bylo to v roce 2003, takže rok před tím, před tou vraždou tady té francouzsky, šlo tenkrát o vraždu 19-leté Marši McDonald, která byla zavražděna 4. února. A tady je to zase strašně podobný. Ona byla na nějaké párty s kamarádama, byly někde popíjet pak se rozloučili, každý se vydal svým směrem, jenže ona už domů nikde nedorazila. Důležitá informace je ta, že všechny tady ty holky byly před tou vraždou, respektive i ty, co byly jenom napadený, byly někde s kámošama nebo někde byly a jeli pak autobusem. To je důležitá informace. Jeli vždycky autobusem. No. Uh, takže ta domů nikde nedorazila, po cestě někdo přepadl, praštil do hlavy a nechali tam ležet. Dokonce ji dokonce převezli i do nemocnice, ale bohužel to nezvládla a zemřela v nemocnici. A pak byla ještě jedna oběť, která teda naštěstí ten útok přežila. Nechápu jak. Nerozumím tomu. Ta ženská, jako kočka, ta má devět životů, jmenuje se Kate a opět vystoupila z autobusu a teď si všimla, že tam stojí auto. A teď na té ulici nikdo nebyl a ona si všimla, že tam stojí auto, bílý auto a má vyplý světla, ale nastartovaný. A přišlo je to takový jako divný, dala na tu svoji intuici, což se někdy opravdu vyplatí. A teď přišla na protější stranu a šla tak jako mimo to auto. No a v ten moment to auto prožlo ty světla a rozjelo se za ní. A to auto ji nabralo, narazilo do ní. A ona doslovně popsala, jak to auto přejelo. A i doktoři říkali, že je úplně jako nesmyslný, že ta holka to přežila. Ona si sama zavála i záchranku. A z toho z toho telefonu a to, jak volá tu 911, nebo 911 v Británii, něco jiného, volám tu záchranku, tak je to celý, ten záznam je, ten prostě existuje a ona tam říká, jaký prostě všechno bolí a ať někdo přijede a teď se jí ptají na té druhé straně a co vás bolí a ona říká úplně všechno, já mám zlámaný všechno, úplně hrozný a přežila, což je důležitý. Podala přesné informace o autě a Policie si projela kamerový záznamy z, z autobusu, protože v Británii ti byli snad jedni z prvních, kde měli kamerové systémy úplně všude. A v autobusu uh, je ta kamerka a oni si normálně všimli, že to auto, bílej pickup, je normálně vidět, jak ta kamera zabírá ten autobus, takhle celý. Tak za těma oknama je vidět ten bílej pick pickup, který pronásleduje vlastně ten autobus úplně celou dobu od té doby, kdy ta holčina tam nastoupila. Mm -hmm. A uh, to má je zastávkový stalker. To je, to je mazec, že? No. A největší psycho je teda to, že jim to nedalo a projeli znovu ty kamerové záznamy mm -hmm. těch uh, ostatních autobusů, kde umřeli mm. pak následně ty holky. Protože to auto je tam vidět jako všude za těma. To okráma. je hustý, ale. Jako to je brutálně, já jsem z toho měla úplně husí kůži. No to jo. No a měli podezřelého. Ano. Podezřelý byl Levi Belfit. Potvrdilo se, teď se vrátíme, tohle je ten londýnský případ, ale my se ještě vrátíme k té milý. Jo. Ten Levi měl, měli spoustu důkazů a mohli ho už dokázat spojit s těma vraždama. Ale je tady vražda ještě milý, Té je 13 leté holčičky. Potvrdilo se, že v době zmizení žil kousek od místa, kde byla viděna naposledy, jak viděla ta kamarádka. A potom se přestěhoval do Londýna. Pokud jde o Livaj, Levi, Levi, nevím, jak to sklonit, tak kdo to byl? Prosím vás, 35-letý chlap, který se narodil v Londýně. Rodiný život mu nic neříkal, protože byl uh, sice otcem čtyř dětí, ale měl tři různé ženy k tomu. O děti se moc nestaral, byli mu v podstatě jedno. Byl to neskutečný agresor, což potvrdili jak by ho, jeho bývalé partnerky, tak i kamarádi, dokonce i ty děti. On byl ten typ toho člověka, který to už není vznětlivost, to je agresor první třídy. On dokázal takhle ve vteřině přepnout a zmlátit člověka do krve. A spíš se teda zaměřoval na ženy. Ty jeho bývalý partnerky popisovali, jak, jak je byl, že ten vztah byl fakt několikrát na hraně a že ženy nebere jako lidský bytosti, se kterou je sobě rovný, ale brali jako věci. Mm -hmm. Nebo dokonce až jako zvířata. A třeba jedna ta bývalá partnerka promluvila o domácím násilí, o manipulaci, jak se nemohla s někým bavit, zamykali ji doma a byl to obrovský teror, který musela denodenně zažívat. 6. července byl teda tady ten pán vzat do vazby a začal výslech. A z toho výslechu je taky video. A to je tak arrogantní kripl. Mm -hmm. Tam sedí paní, která ho vyslýchá a chtěli prostě už od začátku zjistit, jestli má na svědomí vraždu té milí. A on pořád opakoval no comment. Mm -hmm. No comment. no comment chápete ale to je, to je taky ta, ten stav, kdy jako chcete přeskušit ten stůl a rozbít mu tu hlavu Přesně. o ten stůl. A ta ženská úplně s klidem. A OK, tak jdeme dál. Další otázka. Budec, chápeš, zabiješ tady tři ženský, jednu přizabiješ hmm. a, pak nejs, a pak jsi takový frajer, že řekneš no comment. jo ho nechali ještě vystýchat ženskou, víc. Jo, to máš pravdu, no. Jakože, Ještě když měl takovou jako evidentní nenávist. Žádnou, jako, co třeba si myslela, že ho jako vyhypuje, vy, vy no. no. Jako takhle, on byl evidentně nervózní, on to tam potil, furt se nějak mutál na té židli, ale nic neřekl. Ti vyšetřovatelé neměli žádný přímý důkazy, který by ho mohli s tou vraždou milý spojit. A obrátili se na jednu bývalou partnerku, jmenovala se Emma, se kterou Žil v době zmizení té milí. A teda tvrdila, že den, kdy zmizela milí, tak si ho velice dobře pamatuje, protože byl mega divný a měla, měla to v paměti právě kvůli tomu zmizení. Šlo o to, že ten den, kdy milí zmizela, tak ten její přítel přišel domů až pozdě večer, okolo 10.11. Vůbec s ní nepromluvil a hned utíkal do koupelny, dal si sprchu, převlíkl se. Šli si lehnout, všechno v klidu, moc se ani nebavili a okolo třetí ráno odešel pryč. Vzal psa a odešel pryč z domu. Oni tady v tom domě, kde byli společně s tou přítelkyní Emou a dvouma dětma, tak to bylo něco jako pronájem. Já jsem pochopila tak, že jeho kamarád měl byt, o který se potřeboval starat, dal mu to tam za malý nájem, protože on v reálu bydlel v totálním skvotu. To byla mm -hmm. jako katastrofa, to bylo neobyvatelný, tam nechcete mít děti a ženu. Takže on byl domluvený, že tady ty nějaký měsíce, měl tam být ještě dva měsíce s tou emou, budou vlastně bydlet v tom jeho bytě, budou se o to starat a bude nějaký symbolický nájem. No a on takhle nad ránem ve tři ráno se oblíkl, vzal psa a odešel pryč že jde jako do svého bytu. Cože? Co to má jako znamenat? Uh, další den přišel za tou Emou a říká, že se budou stěhovat. Jo? Teď ona říká, jak jako stěhovat? Jsme tady jako domluveni na nějaký čas a kam jako půjdeme bydlet. A ono půjdeme do mýho bytu. Jo? Což byl ten squat, kde nebyla pomalu ani kuchyně, byl to úplně nechutný prostě odpor. A ta Ema si všimla, tak jsme ženský a víme, co máme doma. A zrovna třeba deky na gauči si všimneš, když ti zmizí. A ona tam měla nějaký dvě dečky a říká, počkej, kde jsou ty deky z toho gauče? A on říká, no, pes si je včera počúral. A ona říká, náš pes, který se ní nepočúral za celý roky, tak si vylezl na gauč a pochcal je. Bylo je to prostě divný a on říká, prostě neptej se, už byl zase jako výbušnej, že ty deky vyhodil. Tak, během toho, co podávala tady tu výpověď, tak taky popsala, že od doby, kdy zmizela ta milí, tak od toho dne ji nejezdil ve svém bílém pickupu, ale v červeném starém autě. Dej A tak vyšetřovala... A tak vyšetřovatelé opět zkontrolovali všechny kamerové záznamy z toho dne. A na co narazili? A na co? No přesně na to samé auto, které, ve kterém Levi Levi v tu dobu jezdil. Dejvu. Dejvu. Dej Červené Dejvu. <laughs> kamery ho prosím vás zachytily přímo v tom čase, kdy se milí ztratila. To naštěstí byly kamery, kde už prosím vás nesvítilo slunce přímo do té čočky. To je strašně na že svítí no. sluníčko přímo do, do té čočky. Veď. A vyšetřovatelé chtěli auto samozřejmě pořádně prohledat, ale Levi tvrdil, že mu ho ukradli. Že neví, kde je. Tak se opět obrátili na veřejnost a objevilo se něco dalšího a šíleného. Jenom řeknu, auto se fakt nikdy nenašlo. Borezo prostě fakt někde stopil. Ozvali se, prosím vás, na poput policie rodiče malé dívky uh, Rachel. Ti rodiče kontaktovali policii s tím, že jich dcera šla 20. března 2002, což je přesně den před zmizením, Milí, tak že šla ze školy domů a přesně tady tohle auto u ní zastavilo s tím, že ahoj, já jsem tvůj nový soused a tak se aspoň s kamarádníme a ať nemusíš jít pěšky, tak já tě odvezu. A teď ta holka si říká, jako byla hrozně rozumná a, ta holka. a říká si, jako fakit, jako nepovezeš mě domů ty uchyle. Protože říká, tak asi kdyby se někdo nastěhoval, tak to vím a v, znám všechny v sousedství. A co říká máma a táta, nesedej do auta s cizíma lidma. A mě takhle se s tebou ani lidi, kteří s byli v baráku, mě jo, nikdy no. žádný můj soused teda od No to, že od... mě býdu. ani nepozdraví. A, ano, my jsme věční za to, když nás někdo pozdraví z těch sousedů. No. A to bydlíme v jednom domě na to, když bydlí, nevím, někde v ulici. Tak a určitě... tady ty tě bude házet domů. Jasně. Takže Takého. holčina byla úplně skvělá. E, dokonce byla schopná podat nějaký popis e, toho chlapíka, ten samozřejmě perfektně seděl na Belfielda. A v květnu roku 2006 byl nakonec Levi Belfield odviněn z vraždy Emily de la Grosche, to francouzsky, a Marší McDonald. A taky o pokus o vraždu té Katie, kterou přijel tím autem. On si pořád trval na tom, že nic neudělal. A což mu bylo stejně předplatný, protože oni ti Londýňani na něho měli jako důkazy, ale my se tady nebudeme do detailu bavit o tom, jak to vyšetřovali v tom Londýně. Důležitý je to, že byl teda z toho obviněný. Průser je ten, že neměli uh, moc přím, no ne moc, neměli žádný přímý důkazy, aby ho spojili s vraždou milí. Jo? Ale ti vyšetřovatelé to nechtěli vzdát a hledali další a další nepřímé důkazy. Ukončíme si jenom Londýn. Co týče londýnských vražd a pokusů o vraždu, byl odsouzen k doživotním trestům. Aha, dobře. Takže do vězení půjde tak jako tak. No a vyšetřovatelé furt teda se snažili něco najít, něco, aby mohli dát, oni si byli jistí toho, že asi žádná DNA nebo něco takového nebude, ale že dají dokupy, to už jsme tady taky měli, několik nepřímých důkazů a třeba to někdy u toho soudu stačí. No a to taky udělali a nakonec to k něčemu bylo, se sumírovali několik nepřímých důkazů a po dlouhých osmi letech Osmi po osmi letech od vraždy Milí byl obviněn z její vraždy. Soud začal v květnu 2011 a už v červnu toho roku byl shledán vinným a odsouzen k dalšímu doživotí. To je dvě doživotí. To je To je hustý, ale... No já jsem, já jsem byla úplně ve prčicích z toho, z toho autobusu, protože tomu nevěnuješ pozornost, že když na to budeš koukat. No tak je sně, a je to hlavně, uh, že jo, tam to třeba jelo večer někdy ty autobusy, takže tam fakt svítí jenom světílka a je to fakt jenom v momentě na vteřinu, že to auto předjíždí a já, pane bože. Takže, ty... takže teď, když půjdete z toho autobusu, rozřížejte se, tak to, že nemáte se rad knihu na auta, to víte, ale rozřížejte se. Ano. Tam chudák někdo pojede zrovna stejnou cestou jako autobusem. A... Mm, no to jo, ale nesedejte k němu do auta, ne, no to ne, to ne, to ne, měte, ne tak. nikdy, nikdy. Tak. A v sousedům taky nevěřte. Tak jo. Žádným. Tak my vám děkujeme, že jste si na díl. Musím vám říct, že se mi vybavilo, když jsi říkala o té jedné oběti, kterou uh, přejel, uh, že se mi vybavilo video a určitě jste ho viděli. A chci vám říct, že jsem se strašně v šoku. Uh, s tou Sanetkou viděla to video? Jak ty lidi. Můžete mi říct, prosím vás. Jak se může stát, že jede Sanetka, která houká přijíždí jakoby do křižovatky kde lidi, kteří mají jako vlastně, oni měli podle mě červenou, ne? No i kdyby, kdyby měli zelenou, nej, zelenou. Přijde tam sanitka a ta bába tam normálně vleze před tu sanitkou. No já jsem si myslela, že a teda přeběhne ta no, jedna blbka. A pak se zvrne celý ten dav a začne přebíhat no. před tou sanitkou. Já jsem... Mm, to to by tady říkám, byla spolsta, to je jako A já si říkám, no tak to snad ne. No. To se snad neděje. To se snad neděje. A ta ženská, no tak... Tak jako bych to, to že... přála, aby nikdy nepotřebovala pomoc sanitky no. teda. sanitky to, že uh, lidi mají problém s uličkama, na to jsem si tak nějak jako zvykla, ale tohle to jsem si to pouštěla snad dvakrát a říkám, to se to, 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 to není no, Ne No tam ta buchta prostě vleze. A pak celý ten, ten. ten pojde, my si projdeme však ho tam zatím udržujte a my si tady projdeme. napadne, že tam jako vleze, To je vrchol, no. Prostě. no. To je vrchol největšího sobectví teda. Pani? Doufám, že se to k vám dostalo, tady tohle. Klobouček. Fakt. To chce kumšt. <laughs> Tak jo, tak dneska jdete po cenetky, na cizím lidem do aut a mějte se krásně. <klok>